V životě, stejně jako při hře, musíš hrát s kartami, které dostaneš. Je mnoho způsobů, jak hrát, a proto bys nikdy neměl podceňovat možnosti spoluhráče. Tady je pár triků, jak zajistit, aby byl každý zapojen. 1. Každý je v něčem dobrý. Jen je potřeba odhalit v čem. 2. Podělte se o své záliby. Je skvělé, když víte, co všechno máte společné. 3. Podělte se o svoje nápady, ale také poslouchejte ostatní. 4. Tancujte společně. 5. Hodně pomáhá trpělivost. Když je něco velmi komplikovaného, prostě to rozdělte na víc částí, které lze jednoduše vysvětlit. 6. Sportování je pro všechny. Je zdravé a užije se u toho zábava. 7. Společná práce na něčem novém pomáhá budovat silná přátelství. 8. Hrajte si. 9. Znázorněte, jak věc udělat a řekněte svým kamarádům, když se jim něco povede dobře zvládnout. 10. Nikdy nepodceňujte potenciál dětí s postižením intelektu. 'Slyšte naše hlasy.